Co je to izoprinosín? Izoprinosín je léčivo, které se objevilo poprvé na začátku 70. let. V roce 1970 jsou první publikace. Přišla s ním firma Newport Pharmaceuticals, která tehdy ještě sídlila v Kalifornii, dneska už ji koupila jiná firma a sídlí v Irsku. A to, co je zajímavé, je, že izoprinosín je prvním a zároveň jediným produktem téhleté firmy za celou svoji následující historii nebo existenci. Vlastně tahleta firma vyráběla a vyrábí pořád pouze izoprinosín. Ten izoprinosín se skládá nebo má tři hlavní účinné látky. První z těch účinných látek je inozín. Inozín je takzvaný purínový nukleosid. To znamená, je to látka, která se vyskytuje i v našem organismu. Je ve formě inozín monofosfátu, to znamená při přidání jedné fosfátové skupiny. Je součástí dráhy, ve které se syntetizují báze deoxyribonukleové kyseliny, to znamená adenín a guanozín, nebo guanín, to znamená ty takzvané purínové báze. Čili i v naše buňky si vyrábí ten inozín monofosfát a využívá se tedy k téhleté produkci. Pokud inozín sníme, například v té formě izoprinozínu, tak bude postupně ten inozín rozložen na kyselinu močovou a kyselina močová bude vyloučena. Může se taky stát, že část toho inozínu bude použita právě pro syntézu těch bází DNA, ale to bude zřejmě menší část. Proto taky při používání izoprinozínu bylo zjištěno zvýšení hladiny kyseliny močové, což u některých pacientů může být třeba i problematické. Jenom ještě takovou doušku mimo inozín monofosfát, to znamená ta forma inozínu ještě s tou fosfátovou skupinou, s kyselinou fosforečnou, je například přítomná v různých těch čínských polévkách nudlových a dalších vysoce, řekněme, procesovaných jídlech, protože se používá jako zesilovač chuti, podobně jako glutamát, takže když se podíváte na složení některých tady těchto potravin, tak tam najdete inozín monofosfát jako součást těch chuťových zlepšovačů, řekněme. Ty další dvě látky, které izoprinosín obsahuje, o nich víme podstatně méně. Já jsem se snažil v literatuře najít nějaké jejich účinky, ale ty jsem nenašel. Tou další součástí je kyselina N-acetylparaaminobenzová. A kyselina N-acetylparaaminobenzová má blízko, je to derivát kyseliny paraaminobenzové, která je součástí vitamínu, který se jmenuje kyselina listová. A některé organismy, jako například bakterie, rostliny a houby, jsou schopny si použít tu kyselinu paraaminobenzovou a postavit z ní kyselinu listovou. My to nedokážeme, čili pro nás je kyselina paraaminobenzová nevyužitelná látka. Tou třetí součástí je dimetyl aminoizopropanol, či NN-dimetyl aminoizopropanol. Zase je to látka, která spíše se používá v organické syntéze, v chemické syntéze a její účinky na buňky nebo na organismus aspoň mě se nepodařili žádné najít. To znamená, že i když všechny tyhle látky se vlastně dostaly do cirkulace, do použití už někdy v 70. letech, tak o nich, kromě inozínu, teda, který je docela dobře prostudovaný, tak se o nich neví prakticky vůbec nic. To, co je zajímavé, já jsem se díval taky historicky, kolik článků, kolik publikací bylo publikováno ve světovém tisku o izoprinosínu samotném. Ty počty publikací byly poměrně vysoké v 70. letech, kdy se izoprinosín zkoušel na mnohé virové choroby, a to jak laboratorně, na různých buňkách a tak podobně, tak i klinicky. Ty výsledky obecně byly spíš buď velmi malé, nebo někdy nebyly ani žádné. A to by zřejmě vysvětlovalo, proč ty publikace potom od 80. let už poměrně dosti klesají a za posledních, řekněme, 30 let těch publikací ročně je opravdu velice málo. To znamená, ten izoprinosín se v posledních 30, možná 40 letech prakticky vůbec neskouší. Nebo netestuje, nebo neskoumá, tak spíš.
To, co je možná ještě taky zajímavá informace, je, že ta firma Newport Pharmaceuticals se ve Spojených státech opakovaně pokoušela ten isoprinosín vlastně získat pro něho registraci, aby byl zaregistrován jako léčivo, což se jim nikdy nepodařilo. Zkoušeli to pro různá virová onemocnění. Dokonce se o tom psalo hodně zhruba v polovině 80. let, kdy se ta firma pokoušela zaregistrovat isoprinosín jako lék na infekci HIV, respektive na jeho projev, čili AIDS, a ta FDA, čili americký registrátor léčiv, ten isoprinosin nikdy neschválil. To znamená, ve Spojených státech isoprinosin není jako schválené léčivo a nikdy nebyl. V mnoha jiných zemích, včetně České republiky, isoprinosin schválený je. Je schválený v několika indikacích. Většinou jsou to nějaké nepříliš přesně popsané poruchy imunitní funkce a případně nějaké projevy zejména kožních virových infekcí, to znamená infekce herpes virem, případně nějakými dalšími papilomaviry a tak podobně. Takže na to je u nás schválený, ale ve Spojených státech tedy schválený nebyl nikdy na nic. Jaký je mechanismus účinku, tam taky ta literatura si není asi úplně jistá, nebo respektive jsou tam rozdílné představy. V těch 70. letech se ukazovaly nějaké důkazy, že by to mohlo působit přímo na množení virů, nebo respektive proti množení virů v buňkách, ale jak říkám, ty výsledky byly nejasné. V dnešní době ta převládající hypotéza je, že isoprinosín by mohl stimulovat část imunitní odpovědi, a to zejména tu část takzvaných T-lymfocytů. Mechanismus účinku je nejasný, je možné, že by to mohlo být přes inozínové receptory na těch T-lymfocytech, ale jak říkám, té literatury je extrémně málo. Nemalá část z ní je z České republiky, mimo Českou republiku ten výzkum je menší, většinou je to ve východní Evropě, v západní Evropě se moc tenhle lék neskoumá. Tak tolik asi k tomu o léku, o kterém se mluví, a co se týče jeho účinnosti na COVID-19, tak o tom natočím ještě další video. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi@gmail.com a já se pokusím to video natočit.